tady je ta bedna. Hele, to je moje záchrana, ta bedna, jestli je to... Proti poldům je. Jsem ani nečekal. Uf, zázrak se stal. Já nebudu si brát jiný auto. Oni mají na mě nabroušený zuby, já to vím. A čekaj, co vyvedu, jakoukoliv nejmenší záminku. A hned po mně půjdou. Tady to vemu s krátkou. Jasně. Ale tady už ani nedali ploty, tady můžu jezdit přes tu, ty zahrádky v klidu. Hele, bedna. Jen co jsem to dořekl, tak jsem dali plot. Ach je. Ale to znamená, že když ta bedna je za plotem, že bude o to zajímavější věc v ní. Tam musím jet. A nejde tam jít ani autem, takže to bude, bude aspoň život. Radši půjdu tudy, protože vím, že tudy se tam dostanu. Což neznamená, že bych se dostal tou druhou stranou. Ne, se můžu zbavit poldu. To je ale blbý tady v tom místě. Protože já, když sem půjdu a budu se jich chtít zbavit, tak oni mě můžou zastřelit tady přes ten plot. Že bych si vzal... Ne, nebudu si brát jiný auto. To je zločin. Oni mě sledujou. Dopadlo by to zle. Má se fialový barák. Bedínka. A ta vypadá obyčejně, tam nic nebude. A jak to říkám, mám náboj, že nevím, co s nima. A kdyby mi dali aspoň plamenomet. Od Napolda, nech mě. Byl nějaký tolerantní. Tady všude parkuju ty auta a tohle zrovna je to, do kterého mám líst. Kouká motor z okna. Tak, co chceš? Vem auto do nějakého shopu. Nemám ho náhodou podminovat. Teď to zase nepřečtu tady na tom pozadí. Crazy Bob Shop. Crazy Bob Shop. Co to je Crazy Bob Shop? Do jednoho Crazy Bob Shop. Super. Takže já jsem za celou dobu, co teď hraju, neviděl ani jednu lakovnu, ani jednu bombárnu. A teď podle toho, co jsem vydedukoval, to mám podminovat. Takže se podívám na mapu. Tam se vůbec koukat nemusím. Našel jsem tamhle jeřába. To asi nemám od výstky jeřábu. To není shop. No, jako dáváme peníze. Jako, že by to byl shop. Vem auto do jednoho z Crazy Bob Shopu. Co je Crazy Bob Shop? Auto? Nějaký. Jo, já jsem držel mezerník. Čeká, když budu držet mezerník. On to jede s mezerníkem, aha. A dost divně. Teď třeba zatáčím úplně doleva. On to jede rovně. No, tak. Teďka jako tady mám roky bloudit, než najdu nějaký... A to je Bob Shop, jo, není to Bomb Shop. Hele, klíček, dobrý. Bych snad viděl, kdyby to byl Bomb Shop. Ne, je to Bob. Bobův Shop. K Bobovi. Strejda Bob. Kde může být? Já nechci bourat. Potřebuji být v celku. A zároveň potřebuji koukat do dálky. Tak musím se zamyslet, když tady mám tu mapu. A třeba tady vůbec lakovny nejsou tady v tom městě. To je taky možný. No, tak rozhodně já pojedu doleva. Tam vypadá, že by mohlo být víc takovýchhle věcí. To stejně rozsekám dřív, než tam dojedu. Když ani nevím kam. Kdyby nepojedu, jemu to takhle. Takže můžu koukat trošku do dálky, když to rozjedu. No, zatím mi to teda nepomáhá.
Abych musel nějakou užší uličkou. Třeba tady. Vidím to reálně, ale co to tady máme? Tak, zajímavý kruhový objezd. Vidíte všichni, tady jsem viděl bednu. Zase machine gun. Už mám tolik machine gunů, 99, už víc, prostě. Klid. Tak je to vymakaný, že jsem rozjel krvavou stopu z něj. Tím smykem. Ten horní smyk je krvavý. Ale tohle teda ne, jako já tady nechci takhle bloudit, já chci jezdit aspoň za šipkou, když už si to nečtu. Zase tohleto. Tady se bude asi hodně střílet, tady v té mapě. Pédu s krátkou. Takže to jsem dojel asi na konec mapy. Zajímavě zpracovaný konec mapy. Tam vyslo prádlo. Takže teď jsem vlevo nahoře. Tady se zaseknu v rohu a bude konec. Ale když jsem vlevo nahoře, tak tamhle, což je možná tady, by měla obejít. Pozor, co je to na mapě. Na mapě je podplácedlo Poldu. Tak schválně uvidíme. No, je to tak. A tady je na mapě něco neznámého, tak já pojedu za tím neznámým. Takže to je až na konec. A bedínku si vemu, to bude pistolka. Nebude. Co je tohle? Nějaká zastávka autobusu nebo co? Hele, bedna. A bedna pro pěší. Takhle z dálky, abych se tam... No, já nemusím tam chodit. No, to je super, že jste mi zatleskali, že jsem našel auto, kterým mám jet. No, ještě kdybyste mi jako tak řekli, počkat, když vylezu, tak mi to šipku ukazuje. Takže šipky nejsou rozbitý. Já jsem zajel dolů a teďka musím doleva. A na rohu by to mělo být dole. Tady. To jsou Poldové. Já neznámo, jo. Neznámo znamenají možná Poldové. Tak já to můžu rovnou failnout, protože tady asi lakovny nejsou, bombárny tady taky nejsou, máme do nějakého Bobova shopu, který nevím v životě, kde jim by mohl být. Co je tohleto tady? Taký náměstíčko divný, taký dvorek. Už jako tak trošku slyším, jako že by to trochu rachtalo. Není tohle Bobovo? Taký hot dog, zkusím tam zajet. Není. No jo, už mi to rachtá. To je nějaký divadlo, a taky nemám zaježené, no jo. Teď měl moc velký štěstí. No, tady se prodávají vinily. To je všechno super, tamhle se prodává bedna, to si vemu. Machine gun. A už jde po mě Polda. Tak teď už nedojedu nikam, ani kdybych tam měl dojet. No, už to rachtá víc. No, já bych si mohl vzít tamto podplácedlo, což vím, kde je. Raketomet, Kill Frenzy. O, to skončí asi mojí smrtí. Tady v té uličce to není dobrý. Kolik mám času? Mám hodně času. Polda. Tak jako... Raketometem proti Poldovi, to se nedalo. Rozsekaná si. Sanitka. Nejsem motorku. Tak tady to teda nevidím vůbec nadějně. Já jsem měl ale něco v plánu. Jenže Polda mi to zkazil. Už, až jsem to úplně zapomněl, co jsem v plánu měl.
Já musím za autem. Teď se nic jiného dělat nedá. Já jsem chtěl jít s tím autem zpátky. Já jsem to tady rozmlátil. Nechci se tady otáčet. Tak než abych se otáčel, tak si tady zvednu motorku. Pojedu dál. O, ta je silná, že tlačí dvě auta. Ale tohle už se mi nelíbí. Beru si jiný auto. A to jsem si vzal docela dobrý. To jsem si vzal dobrý, protože už jsem tam. Klasika. Teď do něj zase nenastoupím. Vlastně. Já do něj nenastoupím. Protože stojí dveřma moc blízko zdi. Ale to se dá aspoň opravit na rozdíl od toho zaseknutýho. Teď už tam nastoupím, tak. Rád, že musím vycouvat. Sakra, co se tam motáte? Já odsaď neodjedu prostě, já odsaď neodjedu. Už je to tady zase. No tak, tak, konečně. O bože, za co mě trestáš? Pomalinku. Ono to stejně rychle nejde. Tak, jsem venku. No. A co jsem to teď chtěl udělat? Já jsem měl totiž v plánu něco. Něco strašně ďábelskýho. Tady je nějaká podezřelá ulička. Nikam to nevede. Možná bych si vygooglil, co je to ten Bob Shop. To nebudu přece googlit, ne. To je trapný. A navíc Google vůbec nezná GTA 1. Bude hledat všechny Bobovy shopy, všude možně, ale ne z GTAčka 1. Jo, já už vím, co jsem chtěl. Já jsem chtěl přijet k tomu jeřábu. To je jediný, co asi tak vím. Že se tam dá něco řešit. Tady je banka. Ježiš, nabušený auto, vypadá aspoň tak. Plazí se tam hrozně. Tohle auto stejně už nemá šanci udělat cokoliv jiného, než možná se doškobrtat k tomu jeřábu, to budu muset jet asi dolů. Jsem na nějakém mostě. Jestli to chápu dobře, ale budu muset nahoru. No to ještě docela jede rychle, to je právě nebezpečné. Něčeho nabourám a skončím. Tak, teď to jemu do strany. Tady to nebude. By to mohlo být někde dole. Úplně dole vpravo. Škovy zraky, to mám jet zase tudy, abych tady někoho zajel. No si jo. Nebourej a nebouchy. No už jsem tady, už tady vidím šipky. Jasný, že to vede k tomu jeřábníkovi. On spadl do vody. Tak se mi to líbí, když se tak lekne, že skočí do vody přede mnou. No a sem to není, on to nebere. To skočil další. No takže tím jsem skončil. A tam můžu hodit i to. A tam ani házet nemusím. No, tady ho takhle nechám, exemplárně ho nechám odprásknout. Když mi neumějí říct, kam to chtějí, tak tady to máte. Tak. Tak si tady hezky čeká, jak se mi to líbí. No. Tak zase telefon, už je tam poslední telefon. Nebylo to tady, bylo. Něco z nějakého traku mám dostat. Tak jak to skončí teď? To bude rekord.
Bude celá hra, ani jedna mise je hotová. Já jedu někam jinam. Tam nechci jet. Tohle nikam nevede. Zpátky. Opatrně. Hele, já jsem prvě pod tím. Já jsem prvě pod palmou. Ona nemá kmen. Tady nemají stromy kmen. To musím zkoušet ještě tady. Ukáž. Hele, tady mají. Nějaká vznášející se palma. Voda. Tady mají bez zábradlí klidně. Tak. Jsem se chvíli v bezpečí. A můžu jet za šipkou. To se málo kdy stane tady. Zase pojedu na druhou stranu úplně. Tam se zase něco stane. A horší je, že když já tu misi neudělám, jakože ne. Tak já už nemám další mise. No a budu. Akorát tady hodně stojí těch aut, možná kdybych je ukradl, tak bych nějaký ty mise dostal. Jenže to potkávám teď, když je nechci. Až je budu chtít potkat, tak už je nepotkám nikdy v životě. No. Jak to? To za to, že jsem naboural, tak po mně Depolda. Co to je za moresy? A já jsem zajel ještě někam úplně, kam jsem jet neměl, ale tady se mi líbí. To už se mi nelíbí, když tam běhá Polda venku. Já se tady chci takhle porozhlídnout, tady budou určitě bedny. A nebo taky nebudou. Jsem mistr v couvání, mě to nevadí, že jsem se podívám. Aha, tak tady taky nic. Tady je naprosto krásný kulový, nejezdí k té zdi. Mám problémy se zdma. A já jsem to měl vzít jinudy, tady přece číhal Polda. Je tady ještě? Vypadá, že ne. Tak je to v pohodě. Tady je nějaká průmyslová zóna, se mi zdá. Jau. Ale už to začíná. A tamhle byla bedna, to je za plotem. A to jsou nějaký hroby, nebo co to je? Nevím, nemůžu si to prohlížet. Jsem rychle pryč. Ježišmarja, co to tady je za sněm? Oni střílej! Puste mě! Polda se k ním přidal. Sakra. Já jsem si vzít jiný auto, tohle ne. Co jsem si to tady vybral? Nastup aspoň do toho, dělej. No, já vím, že je mám zabít. Nebo co s nima mám dělat, nevím, ale když po mě střílej, tak asi chránit je nebudu. Tady už mají připravený ty hroby. No co já tady s tím krámem budu dělat? Jde po mně jeden Polda. A tady bude takhle dokola a budu je občas zajíždět. Že oni tam nejdou. Oni nejdou ven. Co je tohle? Plamenomet. Tak se mi to líbí. Můj oblíbený. Já potřebuji přesednout do lepšího auta. To je tady, nastup. Kam jde? Radši. Ne, vystup. Nastup. Nastup! Oni šli za mnou. Jak je to možný? Ty tam nešli předtím. Kdybych viděl, že jdou za mnou, tak je normálně rozjedu a neblbnu tady s výměnou auta. A ještě mi to failne. Samozřejmě všechny ty blbý mise předtím, ty mi nefailnou, ty musím dodělat. Ale tohle, co bych mohl znova opakovat a rozjet je veselé, tak to mi failne. A co mi řekne? Už mi nedá nikdy žádný telefony. Mám jít k telefonu, jo. Teď už se mi všechny vyžralo. Já mám dva životy. Neudělal jsem vůbec, ale vůbec nic. Sebrali mi všechny zbraně. Ten půl nákladňáku nábojů, co jsem sebou tahal, už nemám. Dej to sem. Teď jsem se v nemocnici někde úplně na druhé straně světa. Hele, bedny nahoře. A pro ty si jdu. A zrovna, když jsem dostal plamenomet. No, hlavně, že jsem měl půl tuny nábojů, ale abych měl vestu, to ne. No, kudy se tam dostanu, sakrahy? Aha. Ne, žádný aha. Tady je žebřík jenom z jedné budovy na druhou.
A tady je žebřík z týdle na další. A tudy ne, takže musím nahoru. Tady taky na tuhle budovu. Tady se už dál nedostanu. Sakra, jsem se dostal do nějakého blázince, tady jsou speciální ohradníky, abych nemohl ven, rychle pryč. No, dobrý, takže teďka to vemu tudy, tak tady nevidím vůbec nic. Jo, tady je ten žebřík furt dál, tady je zase žebřík furt dál, tohle si ještě vyžeru. Kdyby po mně šel Polda, samozřejmě nejde. Uznáme, když to nepotřebuji, uhněte, nevidíte, že nic nevidím. Tak tady ještě, kam to sakra vede, to vede přes půl mapy. Tady to vede na tuhle střechu, takže se potřebuji dostat na tuhle střechu, to jsou samý nemocnice. Uhum, to vede asi semhle. Tímhle směrem sem dolů na tuhle střechu. A tady je vchod. Taková detektivní práce. A teď tam bude pistolka, ne? Tak jsem zvědavý, kam dojdu. A hlavně by mě zajímalo, proč po mně vždycky jdou Poldové, když nic neprovedu. Jenom za to bourání, jo. Se na to musím potom podívat. To byla nějaká novinka. Můžu dát pestičky. Nic nemám samozřejmě, holí ruce. To bude pěkná dálka, pak budu muset zpátky. Nechci spadnout. Chtěl by to nějaký rogalo, abych splachtil. Můžu si zkrátit čekání. Zvuky. No, to by stačilo. Bych tady mohl být, ne? To jsem teda zvědavý, co v těch bednách bude. Tam musí být teda život, ten teda moc často není. No, už jsem tady. To jsem teda zvědav. Je to tady na mapě někde. To bych musel vědět, kde jsem. Násobič. A násobič. Mhm. Dobrý. Teďka se ještě nezabít. Mohl tady být nějaký jednosměrný výtah dolů, že bych se svéz jenom sklouznul. A druhá věc, taky mohl jsem sem vyjet motorkou. Tam po tomhle, myslím, může jezdit. To by ale dopadlo, všichni víme jak. Já si to radši takhle odchodím. Takže jako ty dva násobiče, jako dobrý, ale s tím, že jsem nedokázal splnit, a ne mojí vinou jenom, žádnou misi, tak zatím o ničem. Ale klíč mám, tak je to dobrý, takže jsem ochráněný proti tomu, aby mi ničili násobiče aspoň jednou. A hlavně teď nevím, kam mám jít, takže já pojedu zase doprava k těm telefonům, který už jsem vyžral. Tam se nic neobjeví, jo. Můžu to zabalit. Čipka nikde. Tady si vem auto. Podezřele zaparkovaný, zase mi bouchne pod nohama. Ano, pryč! Ono mi bouchlo. To zpomalilo. Vybouchlo i moje osobní vlastní auto. Tak si vemu lepší. Doufám, že to Polda neuvidí. Vypadá, že neviděl. To je dobrý. Takže pokračuju. Jsem otočil do protisměru, on si to nevšim. Dobrý. Jsem někde úplně jinde, tady nejsou ty mosty. Proč jedu těma uličkama? Protože bych mohl třeba narazit na Bobův shop, abych příště věděl. Tady jsou všude ty prodeje těch vinylů. To je nějaký podezřelý, není to Bobův shop. To nemá název.
Ani nevím. A už jde po mě Polda. Klasika. Tam jsem viděl ale vjezd na střechu, že bych to prubnul tady. Aha, to nebylo na střechu. Tak to nic. Tak. No, teď už jsem tady. Padni. Už mi to rachtá. Tak se tady projdu kolem těch telefonů jenom. Nebo že bych si vzal tohleto raketové auto. Po, ne, já jsem ho nechtěl, Poldo. Já přeskočím auto, a to ty neumíš. Sakra. Bude střílet. Já mu utíkám. Nebo se mi to zdá. Ne. Proč nic nejde, já potřebuji, aby ho to zablokovalo, abych to přeskočil. No protože já jedu po směru, já potřebuji do protisměru hymnu. Ergot, hop! Rychle, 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 rychle! Uf. No tak teď jsem se prošel kolem telefonu a je to k ničemu. Takže já to můžu takhle vohnout. Dolů. Na pláž. Nemusí tam tu bednu. Ale, jo, to jsou jiný palmy. Ne, nejsou. Tak některý projedou, některý ne. Tady je ta bedna. Machine gun. Hm. To zrovna nepotřebuju. No ale tím jsem skončil, co já tady teďka mám dělat bez misí? Nic. Můžu jezdit jak pako. Maximálně, no tady můžu zajíždět. Pryč. Maximálně tady můžu prodávat auta do jeřábovny. To teda nechci. Žijou po mě dva. Tvůj. Dej mi to. Hm, takže já tady budu takhle asi čekat, až umřu. Trošku se tady projedu, třeba něco najdu. Třeba najdu nějakou misi. Ale já mám šipku. Mám šipku. Kde jsem ji vzal? Já se potřebuji zbavit Poldu teď, ale nutně. Není tady náhodou za rohem v rohu? Je. Tak já tam půjdu tady tudy horem. Zbavím se Poldu. Tady, jak jsem říkal, že mě můžou zastřelit skrz plot, tak doufám, že to neudělají. Ježiš, vem si to. Uf. Žiju. A mám šipku. Takže zpátky, opatrně. No to, tam jsou další nový telefony. Nechcete mi říct, že i normálně, když failnu ty čtyři telefony, že když dojedu k jejich blízkosti, takže se mi aktivuje šipka? Myslím, že dřív to tak nebylo. Tady to město je prostě celý nějaký zvláštní. Sakra, ono je to tam? Tak já tam musím. Tady bude pistolka, machine gun, to je už, jdou na to z hurta, takže vemu si první. Co mám? Waste him! Jakmile vyleze z auta, tak ho mám rozjet. To vypadá jednoduše moc. Jestli on nebude mít náhodou v ruce raketomet. V takový plečce, to ne, to nebude mít raketomet. Maximálně tak na prak bych ho typoval.